dnešní premiéře divadelní přímo. Je to prosím vás pěkně první divadelní vystoupení našeho sboru. Buďte k nám trošku tolerantní. Ano, bez zkoušky. Je to bez zkoušky. Zkouška probíhala pouze prostřednictvím těchto těch prostě každý dostal text a musel se s tím poprat, ale protože jsme profesionálové, jak jinak, tak jsme si dovolili teda pro oslavenkyni se cvičit pohádku. A je to pohádka o 12 měsíčkách. Anek, jak z hodné Marušky může holena se stát.
A nevidí tady náhodou dílka mého busa, co chodí s bílou nádobou a má tak milá ústa. Zemluli jsme se u studny, dával se napít koni. Bylo to pro mě osudný a já teď toužím po ní. To myslíte jistě, dceru tuhle, co má oči černé jako uhle. Jak se tak na ní dívám, nejspíš ne. Spletl jsem si číslo po opise. Spletl jsem si číslo po opise. Yeah.
jsou ty časy svobodný, žít podle svého gusta. Obdělá svobodu zhodný, je někdy hodně hustá. Hoří jak posí podnutí, je na trefi tuhle holku. Z pelichu v státě donutí a věnovat se spolku. Málo kdy mě nechá na pokoji, běda tomu, kdo se nerozbojí. Jestli to bude jiný, nejspíš ne.